Genderová vyrovnanost, udržitelnost nebo třeba breakdance. Letošní olympiáda přináší spoustu novinek. Poprvé v historii se her zúčastní stejný počet mužů i žen. Mezinárodní olympijský výbor totiž rovnoměrně rozdělil množství startovacích míst. Letošní hry přináší změny i v udržitelnosti. Nestaví se úplně nové sportovní areály tak, jak bylo zvykem v minulosti, ale investuje se spíše do oprav těch stávajících. Závody se tak budou konat přímo v historickém centru Paříže. To je vidět i na této aktuální mapě, která zobrazuje nespočet dopravních omezení. V rámci příprav na olympiádu se pracovalo i na vyčištění řeky Sény. A ještě několik týdnů zpátky nebylo jasné, jestli se to podaří tak, aby se v ní dalo soutěžit. Podle organizátorů se to ale povedlo a o její čistotě se osobně přesvědčila i samotná starostka Paříže. Po skončení her se využije i část postelí z ubytování sportovců. Mají je dostat organizace, které v Paříži podporují dostupnost bydlení pro lidi bez domova. Olympijské hry mají do budoucna ambici stát se také bezemisní. We can build houses, we can build apartments, we can do what people need with a lot less carbon. Today, the village in which athletes are living has been built with 30% less carbon per square meter. Soutěžit se letos bude ve 32 sportech a 329 disciplínách. Poprvé se představí sporty, které mají událost atraktivnit mladší generaci. Mezi nimi i breaking, kajak cross nebo kiteboarding. Za Českou republiku na letošní hry pojede 113 sportovců a sportovkyň. Ukážou se taky v oceňované kolekci Jana Černého. Pro české fanoušky, kteří se do Paříže nedostanou, je připraven olympijský park u jezera Most. Tam budou mít možnost vyzkoušet si některé z disciplín nebo se setkat s jejich oblíbenými sportovci.